Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás tu vítám u dalšího díru, u dalšího dílu ze hry SimCity 5. Takže jak můžete vidět částku 300 tisíc, to jsem si našetřil, ani jsem o tom nevěděl, že jsem si to vůbec našetřil, protože šel jsem něco dělat ven a náhodou jsem si nechal zaplést SimCity, protože jsem to chvíli hrál, no a najednou přijdu a 300 tisíc, no jasně. Takže si jdeme udělat to, co jsem sliboval předchozím díle, a to, že vylepšíme všechny silnice. Teďka na to prostředky máme, protože máme 300 tisíc. Saka, teď částka. Úmrtí z... Ježišmarja. To bude chtít další kliniku. Tak, tady se hodíme k tomu další kliniku. No, tak sanitku taky, prostě potřebujeme... Potřebujeme toho hodně, jak vidíme, to jsem přišel teďka taky a vůbec jsem nevěděl, že tady všichni takhle umírají, to jako... Už to nemůžu dát nikde, jo. Tak tady hodíme sanitku asi. Ale... Plný pacienti, sakryš. To je zlý. To je hodně zlý. No. Zločiny se snížily, to je super, ale tohle se teda, to se mně hodně nelíbí. Tady jsem ještě dělal nové části obytné, jak si můžete všimnout, ale nepřidal jsem sem žádný parky. To ale nevadí, protože sem přidám teď. Takhle to sem dáme, koukneme se na... Jo, tady bude to chtít trošku asi... Tady u těch továren, tady jsem, můžete vidět, postavit továrny. Takže sem taky něco plácneme, třeba sem. Dáme sportovního něco. Tak, to by mělo být hned lepší. Tak a, tyjo, když jsem sem přišel, vydělávali jsme 3000, teďka proděláváme a proděláme sakra dost. Já musím asi postavit novou. Bych postavil tohle velký. Ale ne, to by nám snížilo hrozně výdaje, já potřebuju teďka, no tak postavíme tohle. Jak vidíte, tady je to totiž fakt hrozný. Tady je to, no tak, šup a honem všechny najmete. Potřebujeme mega moc pacientů léčit. Ty 17 mrtí za den, tolik. Ježíši Maria. No. Co voda? Co se ukazuje? Jo, ona se mne dotýká. Ach jo, tady zase voda nedotýká. Ona je dost, ale tady ne... problém vyřešen. Ani nevíme jak. Dobře, tak se to vyřešilo samo, což je super. Hasičskou stanici, já bych rád udělal tuhle, ale nemůžu. Univerzitu, tyjo, já mám takových peněz, nevím, co mám dělat. Univerzitu, jo, to udělám předem, to je prostě, jak budu mít tu univerzitu a lidi se mě začnou vzdělávat, tak se to všechno vyrovná. To jo, protože to, kam jsem říkal, že udáme. Vůbec nevím, tyjo, to je jedno. Vypláceme třeba sem. Oj, no, peníze se snížily. Vzdělání by se mělo zvyšovat, takže by mělo být míň úmrtí a míň všeho toho ostatního. Už to ukazuje zločiny, když mám, když je to docela v pohodě. Tak, a jdeme teda na ty, vrátíme se k těm silnicím. No jo, jak vidíte, už baráky vylepšily, což je super, bude víc penízek za to. Zvýšíte ze střední, jo, to je ještě normální, že? Jo. Tak, to všechno povylepšujeme. Tak. Ne, takhle, no teď jsem to vylepšil zbytečně. Tak, střední. Stýl docela dost, jo. Střední. Vysokou už ne. Tak. To už je. Tady ještě není. Jo, tady už je teda. Tady jaký střední dáme.
Střední... Ne. Ach jo, vylepšuju zbytečně úplně. Tady je, tady je, tady je. Strom takhle ze zhoru. Tak, ulice ze střední, ježiš, to se dělá blbě v těch malých kouskách. Čá to neudělal větší, jo. Střední. Takový pidi kousíček, střední. Jasně, střední. Taky. Šup. Tak tady, jo, tady. Ježiši, toho je. Tak, teď by mělo být, ne, ještě tady. Ještě tady. Tady, a teď by mělo být už jen tenhle úsek, takže jdeme na to. Tady už ne. Tady by se to mělo dělat leh. By to mělo být lepší. Tady je. Jou, jak staví už krásně velký baráky, to se mi líbí. Nejdřív to uděláme asi v tomhletom směru a potom uděláme všechny v tom směru dolů, ať v tom máme nějaký systém. Vysokou už nechci, to taky nechci. Tak, pěkně, střední. Kolik máme? No, ale ono to moc tak neklesá. Tak, tady by to mělo být všechno. Ještě vezmeme tohle. To by byla jedna část města hotová. Jedna část, ano. Jenom jedna část. A tam ty by měly být jít už líp, protože jsou... Je to menší, samozřejmě, že jo. Tady už to teda mám. Tady. Taky povlečujeme. Já vím, není to asi zase extra zábava, teda. Ale udělat se to musí a že jsem vám to slíbil v minulém díle, tak to dodržím. Most ruce se střední hustotou, asi jo. Obloukový most ruce s nízkou hustotou. Co? Ne, já chci zvětšit most. Tak. Tady taky ten... Ježíš, co ty? Takový malinký kousilínek silničky tam. Dělali zvlášť, jo. Tak. Tady. Super, tady to už bude v pohodě, potom ta, jo. Potom tak. Tak. Super. Ježišmarja, takový mini kousíčky. Tady nad tím budu zdržovat půl hodiny akorát. Střední. Tak. Tak. Tady to je. To je dobře. Jak můžete vidět, tady jsem, ten kousek jsem tady taky přistavil, to je... Počkejte chvilu, musím srovnat všechno, takže... Co to chtělo? Radnice, vylepšit, to víš, že jo, vylepšit to. Odpadky svezené, kde máme tady. Zavřeno, potřebuje elektřinu. No, super, takže není elektřina. Jo, no, tak to je jasný, že to nemůžu utáhnout tady větrné elektrárny. Jadernou dělat fakt nebudu, ale to ne, ale... Rychle to vylepšíme, aby nám nezačaly odcházet a tak dále. Tak, teďka sem plácneme tohle, tady sakryš, tohle. Tak. Tady je asi už nějaká budova. Jo, tak to dáme... Jo, tam je vlastně ta radnice, že jo? No, tak to dáme... Tady bych mohl ještě... Tady bych už... Ale jo, ještě tak. Tak, tady jedna část města by měla být docela zajištěna. Další část města, to je... ta je úplně někde. Tak, třeba tady to postavíme. Rychle honem šup, elektrika se potřebuje, ta se potřebuje. Tak. Omlouvám se, že nestavím jadernou elektrárnu, ale to postavíme když tak později. Už by to mělo být docela... No jo, už slyším, jak se tady
Roztodle. Tak, všechno to stíká a já... Co chtěla děti, je to v pohodě, ne? Podle mě je to v pohodě teda. Nevím. Divný. Jo, aha, moc. Tak přidáme. Tak, přidáme. Teď by to mělo být v pohodě, jasně. Tak. Co dál? Hasiči jsou docela... Hasiči jsou v pohodě. Sanitka taky, zločiny taky, tak jsme to docela zvládli, hele. Jo, asi ještě tady zbořím budovy. Nějaký, no, továrna. Tak, a... Já jsem se nekoupil hořící, jo, hořící budova. Jsou tu skvělá místa k nakupování, což je super, aspoň se jim tam dobře žije. Tak, co teďka? Jo, ty silnice teda, já si taky nic nepamatuju. Takže... Střední? Jo, jo, tady jsem to ještě nevylepšoval, jsem se jako, že jsem... To byly tyhle ty mosty vlastně. Tak, tady je, jo, tady jsem to teda střední. Tak. Tak. A zase si v tom uděláme nějaký systém, vylepšíme to tak nějak. Nejdřív tady. Super. Teď máme dost, to jsem z toho nadšený, že jsem přišel a najednou. Víte, já jsem, když jsem sem přišel, tak jsem vydělal asi 500 za hodinu. A... Nebo... No, 500 za hodinu. A odešel jsem prostě... Ne, odešel jsem ven něco si udělat, něco si zařídit a... Jenom jsem přišel a měl jsem, vidím, 300 tisíc a... To asi 3 tisíce za hodinu, ty krása, to bylo peněz. A jsem si myslel, že budeme začínat na suchu, že... Zase budeme půl hodiny čekat na peníze, než se nám ty tohle, ale to bylo super. Prostě, jo. A tady je kousek silnice, který mě vadí a není... No, to je jedno. Vaše smůla. Tak, tady je to vylepšený, tady ještě... Zase pěti kousíčky silnice. Hej, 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 v klidu. Tak. Jo, tady jsem naštěstí dělal ty krásný velký kusy. Vysokou, vysokou, ne. Tak, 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 super. Takže tímto máme silnice vylepšené. A do příštího dílu, co, ježiš, já jsem úplně zapomněl. Na zavřenou potřebuje dělníky. Takže tím pádem potřebuje lidi, jo. Hej! Teďka tam bylo psaný podnikání se nám vede. Já jsem vůl. Příliš mnoho mikroorganismů. Jo, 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 vy chcete tohle. Vy chcete... Nebo... Co? Jo, dobrý, hodíme to... Jo, popelnice, no, to budou ty popelnice. Nasadíme další auto do služby. A starostová velká. 30 tisíc. Dobře, to sem dám. To je dobrý, to je dobrá věc, to máte, to je jak ten starostův dům. Vám přidá hodně do okolí a jinak nevím, co to má za význam další, ale... ale nevím, kam to mám dát. No. Já to hodím sem. Sice jsem říkal, že tam budou továrny, ale... Tato oblast hned potřebuje park. Máte ho tam mít. Jako vážně, když ho máte tady hned, jo, naproti. Tu logiku fakt jako nikdy nechápu, to je... Ty lidi jsou fakt vypatlený. Já sem hodím tohle maximálně. Tom park. Park je tady přírodní, prostě. Ale hodím tady park vedle nich. No. Jak si budete stěžovat, odstěhujte se klidně, máte tady vedle, naproti máte park, tady máte taky park, jako tak nevím, co byste. No, tak, co teď? Co teď? My jsme mohli udělat. Docela jsme se to vylepšili, nabrali jsme hodně obyvatel a tím pádem máme
máme velké baráky, tím pádem jsme nabrali hodně obyvatel a uděláme si hasičskou stanici. Sice bych radši udělal tu velkou, ale proč já neudělám, když máme 1700, tak můžeme udělat velkou hasičskou stanici. Tak, už jsem někam. Sakra, tady se blbě staví. No, pláceme to sem na druhý ostrov. Takže vezmeme rovnou tyhle z ty už silnice. A jak bych to se mohl... Oj, ne, to tím stavět nechci. Nějaká by byla rovně, ale... Příliš strmý sklon silnice, tak to rovně asi moc nebude. Takhle? Ne. Jo, takhle. Teďka takhle. Teďka takhle. A hop. To bude teda město úplně jako bez tvarí. Že to bude náhodně, ale s tím se prostě budete muset smířit. Ježišmarja, to je hrozný. Jsem teda moc dobře nevymyslel. Je, jak to já to tady mám dělat? Nic, vezmeme tohle. Jo, takhle. A ještě by to mohlo jít nějak... Nějak jakoby... Počkej, teď já tam vlastně můžu dát tu... No nic, tak sem dáme tu hasičskou stanici takhle. Šup. Semka dáme ještě nějaký ty obchody, sice jsem chtěl. No, prostě tady musí být tak nějaký baráky, aby se neřeklo aspoň. Tak. Šup. Super. Tak, co dál? Potávka po rezidenčních zónách je velká. Už ne. Továrny. Ale jo, dáme sem takhle továrny i přisekává se to. To je nemilé. To je nemilé. Fízly máme, to je v pohodě, fízly. Tohle už by mělo být taky v pohodě, hasiči už by měly být taky. A já bych sem rád udělal tohle. Tak. A ještě... Jo, jsou to normální. Jo, tohle je garáž požárního inspektora. Bude mít garáž, kancelář. Vlastní kancelář, jo, co vlastně dělá? Inspektor protipožární ochrany projíždí městem a navštěvuje domácnosti, továrny a obchody. Místa, která prohlédne, jsou několik dní zcela imunní proti ohni. Jo. To nepotřebujeme, to je pro amatéry. Tak. Co teď můžeme dělat? Vůbec nevím, jo. Pište do dalších dílů, co mám dělat, to už vám říkám po milion a druhý, ale... Ale vůbec ne... Ach jo, zase opouští baráky. Co ty? Hořící budova. Co ty? Další hořící chaty. Tak to je. Zamořeno mikroorganismy, no, to máte hoši smůlu prostě, nebo já fakt nevím. Nebo kvůli čemu je to prostě, vy tady nesvážíte odpadky, nebo... Sem koukneme, jo, oni jezdí jen v té části vůbec nejezdí, takže... 300? Polové! Takže další skládku odpadů. Jo, to snad není možný. Já tady budu mít snad tohle, no, to ne. To ne, to postějme kam semka asi. Ne. Dobře, sem to plácnem. Je to jedno. Tak, obchod, jo, tady už to je. No.
No. Takhle se hodíme baráky. Tady potřebujeme spalovnu odpadu určitě. Tak sem. A svážející aspoň takhle ty auta. Tak a teď by měli jezdit teoreticky všude. Na tohle je největší plýtvání místem, co jsem kdy viděl. Nevadí, to se podá. Vyděláme 3000, to je slušný, a to, že jsem teďka postavil univerzitu, tuhle tu velkou hasičskou stanici a skládku odpadů a dalších miliony věcí. Zavřeno plný sklad. Jo. Co tady? Taky plný sklad. No, to je jedno, ať si mají třeba zavřeno. To zase dvě. Jedno úmrtí za den, to není špatný. Všichni nejsou úžasní. Zavřeno, proč zavřeno? Potřebuje vodu. Voda není, jo? Zase není voda. Takže ukažte, jak to tady teče. Tady to teče hodně, jenomže ono... Já tady zkusím udělat jen tu normální vodárenskou stanici. Tady třeba... To by mělo stačit asi. Možná. Ale jo, to bude stačit. To jim bude muset stačit. Tak, co teď? Můžeme... Můžeme. Co můžeme udělat? Vylepšit. Samozřejmě, že ano, vylepšíme univerzitu. Skvělé. Mikroorganismy, no. To se snažím už právě zpracovat, lidi. Nebojte se. Všechno bude. Co mi poradíte? Za peníze si zdraví nekoupíš. V tomto městě je příliš mnoho nemocných. Potřebujeme se dostat na kliniku nebo do nemocnice. Udělám to. Máte tady asi 3 nemocnice ve městě, tyjo. Tady jednu někde. Prostě tady všude máte nemocnice. Co víc chcete? Hned se koukneme kde. Tady. To je takový dobře pokrytý docela. Je to asi víc sanitek by to možná. Já bych měl tak jednu a to se bych celou dobu vylepšoval, jenomže to bych zase nepokryl celý město, no. Tady má taky jedno, tak to taky vylepšíme. Tady ne. Tady to bude prostě muset zůstat takhle. Ta další je... Další nemocnice je tady, tak taky zkusíme vylepšit, jestli by šla. 4 sanitky, to je dost. To je dost, dobrý. To nám bude stačit, víc nepotřebuju. Musíte se tam buď to dojít pěšky, když máte zlomenou nohu. To dáte, věřím vám. Tak, tady by šel ještě park někde. Nešel. Tady, tenhle. Taky malinkatej park, abych ho mohl dát. Ne? Jo. Tady. Bezva. Tady mám se to, tady se nám to. Tady taky hodíme něco. Třeba tohle. Tak. Tady taky něco menšího. Super. Tady se to musí přežít, tady se to musí taky přežít. A musíte to přežít, lidi, prostě. Tak. To by bylo asi z dnešního dílu všechno. Já se s vámi loučím, doufám, že jste se něco pobavili. Teda, doufám, že jste se pobavili, něco jste se naučili. A tohle oblast nevypadá moc zdravě. Nesuť všechno na první pohled, je zdravá. Zjistěžujete všichni, proč? Proč ale? Sváží toho docela dost? No nic, takže já se s vámi loučím, doufám, že jste se pobavili nebo jste se něco naučili a uvidíme se zase v dalším díle.